Tak jsme si trošku zaplavili švildíkem a jdeme si něco udělat na snídani. Zde mám takhle udělaný příbytek. Zde jsem si zaparkoval auto. Tak. Počuji. Fildovi jsme dali klobouk dolů, protože tady už má takový fajný chládek, může se tady kdykoliv schovat pod přístřešek. A zde taky po ránu vždy cvičím badu a nin, aby mě to nakoplo a bylo to pro pohodu dne. A zde máme takto realizovaný příbytek. Tu máme potapěcké výbavy, tu máme paddleboard, tady máme zabezpečení, tam vidíte chladicí box, vařiče a další věci. Máme to vždy aj ošetřené, že si tady to organizujeme, takovéto hlídání. A zde mám dvě takové návěsní desky. Zde máme jednu a to je koktajl menu. To máme informační tabulku pro přátelé a ne všichni jsou přátelé, potom jsou ti druzí, takže lidi dělím na kategorii přátelé a druzí. A ti přátelé, co se chovají k nám přátelsky, mají zde koktajl menu, když se staví, a pro ty druhé máme zde upozornění. Tohle znáte, to je SOG, ta menší varianta. Výborná věc na krajení salámu, uženého kolena pro grilování a podobně. Tady vidíte údržbářské vozy, které vlastně vozí odpadky. Starají se tady o to, aby to tady bylo přímo skvěle. Ale v pozadí vidíte moře a v pozadí ještě dál prodloužení řad na 12. hodině je ostrov Kres. Zde jsem si pro pohodlí postavil i tu svoji postel. Zde má Fielda pelíšek, zde má Fieldík svůj pelíšek, který má na cestování, může si vybrat, který chce. Zde se mi chladí kefírky, pivečko, vínečko a uzené masičko. Je to prostě nádhera. A běžně tady takhle Fielda mi hlídá, když se jdu někde projít. Zde můj osvědčený malý cestovní grill. Fielda se už těší na svoji pravidelně oblíbenou snídaní. Začíná to kefírkem. Pokračujeme pak dále masíčkem a já si dávám místo toho kefírku z kefírku vyrobenou vlastní manu, tedy manu Fighter in Nature 11. Recept jsem vám prozradil. Je to vynikající prostředek, mě to strašně chutná, můžete si to udělat na x příchutí. Díky tomu, že to je energeticky bohaté, je to přímo ze semen a jader různých plodin. Můžete si to najít v tom videu. Recept konečně otajněn. Mana Fighter in Nature 11, které jsem zveřejnil více a je to opravdu vynikající. A pak už, když se nasytím tím nápojem, tak moc toho nepotřebuji během toho dne a pak si už jenom pro chuť něco udělám, ať už je to grilované kolenko, klobásky nebo nějaké to masičko. Velká výhoda je, že to prostě rozmixuji v tom mixérku a vypiju a ten mixerek vlastně potom jenom opláchnete a nemusíte používat ani nějaké ty saponáty, protože je to veškerý přírodní materiál, není to nějaké ekologicky závadné, jenom to prostě ten mixer opláchnete a máte připravený velmi rychle na další den, takže snadná údržba, velmi rychlá příprava té stravy po ránu a můžete se potom díky tomu
času věnovat více vychutnávání té přírody a dalším radovánkám, ať už je to plavání, potápění, jízda na člunu a nebo jízda na paddleboardu. Takže Fildičku, pomaličku jdeme snídat. Kefírek je fajně vychlazený na tu správnou teplotu, když tu máme takové vedro. Fildi, pojď ku mě. Tak takhle naliju psíkovi Fildovi. A Filda si to nárovně vychutnává, protože mu to strašně chutná. Doma pije většinou kozí kefírky. Zde jsem nechtěl tát do přírody, do terénu to sklo, tak jsem bral klasické své oblíbené polské kefírky, které jsou daleko chutnější než ty nase, ale hlavně levnější. Vemte si, Filda vypije takhle půl misky vždycky po ránu a je velmi spokojený. A vemte si, že tenhle kefír v Polsku koupím posledně, to bylo za 18-20 a u nás něco přes 40 korun, to je nehorázné. Tak já si beru vždycky nějakých 18 až 24 balíků, je to v takových těch kartonech po 6, tak buď beru 3 nebo 4. Tak Fildík, můj věrný společník, mě stále hlídá, aby se mě něco nestalo, aby mě někdo nepřipadl. A zde si takhle foránu připravují Manu. Ještě pro připomenutí, dámy a pánové, zde mám svůj oblíbený NREX firmu a je to serapeptáza, kde si dávám preventivně po ránu vždy jednu tobolku. Je to jediný neinvazivní způsob na světě, jak si vyčistit opět cévy, aby byly bez nějakých těch plaků a usazenin, které se vždy usazují po určité době každému. Protože jak se podíváte, jak to chodí, tak ze začátku máme, já to přeženu, takhle velké hrubé cévy a postupně se nám takhle zmenšují, protože všude se usazuje ten plak, který nám potom způsobí kardiovaskulární onemocnění, nějaké ty tromby a lidé umírají. Je to přes 55% na infarkty, ale pokud budete brát tuhle serapeptázu, takže tohle vám nehrozí. Nemá se tam co usazovat, naopak se to čistí. To je jako základ kozí anebo kravský kefírek. Nejlépe, když je takové vedro, opět vytáhnutý z ledičky nebo z chladicího boxu. A že to jde v té přírodě s tím chladicím boxem, to jsem vám už popsal v jiných videích. Tak. Zde dávám hrst vlašky ořechu. Pak zde dávám, to máme pohanku mechanicky loupanou. Zde máme malou hrst dýňového semene. Pak do toho přidám trošku kajenského pepřu. S tím kajenským pepřem to dělejte, vážení přátelé, tak podle chuti. Někdy stačí špetka, někdy někomu chutná trošku více. Pak zde máme mandle. Dvě mandle dávám do toho, aby to bylo rovnoměrně vyvážené. A pak do toho dám stroužek česneku. Může být třeba jen polovička česneku. Česnek doporučuji naloupat, dávat bez té slupky.
dneska si tam dám celit. Zde mám uložené bobkové listy. Dávám si dva bobkové listy. Pak zde mám odložené šipky. Opět dva kusy šipky. A pak zde máme odložený už vzpomínaný ve videu Fighter in Nature 11 mana i bobkový, ne bobkový list, ale hřebiček. Takže si dám dva kusy hřebičku. Tak. To máme z téhle schránky všechno. Zde mám soupravu semínek. To už mám namíchanou směs. Dávám druhou, třetí, čtvrtou, pátou, tuhle vrchovanou lžičku. Je to už namíchaná směs těch zbývajících semínek, které si můžete v tom videu Fighter in Nature 11 mana recept prozrazen podívat a podle toho to realizovat. A pokud už to tak mám, tak někdy tam dávám i borůvky. Momentálně to dělám bez borůvek. Někdy si tam můžu dát i med, někdy si tam můžu dát banán a podobně. Zde si ještě dám trošku té mechanicky loupané pohánky. Takoví ti štangasti to můžou nechat si naklíčit pro lepší účinek. Zde to jenom takhle krásně uzavřu a můžeme vlastně po uzavření vyrazit. Tady si to nasadíme do mixerku. Počkám jednu minutu a je dokonán. Po namixování doporučuji to takhle nechat odkapat z té horní části. Povolit trošku tu mixovací hlavici. Chvíli to nechat odkapat. A ještě pro připomenutí, na veškeré cesty beru tento skvělý prostředek, který nesmí chybět v lékárnice, je to Enteros Gel. Co se týče Enteros Gelu, další věci najdete v mých předchozích videích. Nepostradatelná záležitost. Může vám to zachránit život nebo i život vašeho psa. Když něco jedovatého někde sežere, vyvrne to, něco zůstane v ním, okamžitě to namíšáte do vody, dáte mu to vypít, mu to vytáhne veškerý jed z těla. Tento prostředek byl vyrobený na biologickou válku. Vytáhne vám veškeré jedy z těla, léčí vás před tyfusem, cholerou, jo? Ošetří vám to střevo, může vám to zachránit i když budete někde v pustině a měli byste mít náběh na slepé střevo, tak může vám to opět zachránit život. To znamená, kupte si to nebo objednejte ještě dnes, dokud není pozdě. Většinou člověk to potřebuje, když se něco přihodí, ale to už většinou nesežené. Takže manu mám hotovou. Tak přeji vám, pokud si to vyrobíte, dobrou chuť. Nádhera, dámy a pánové, to nemá chybu.
Nevím, jestli to byla náhoda, že se mi to tak podařilo, nebo jestli to nebylo nějaké to vniknutí, boží vniknutí z hora, aby prostě byl vytvořen nápoj z čistě přírodních zdrojů, který prodlužuje život. A ještě navíc mi tak na rámě chutná. Takže máte za pár minut připravenou energeticky vydatnou stravu, bohatou na veškeré minerály a vitamíny. Potom pouze opláchnete bez nějakých saponátů tuhle nádobu a tam tady tuhle vrtulku a jste připraveni a jste opět ready na další den. A oplachování je velmi snadné, dáte tam čistou vodu do půlky té nádoby, necháte to 10 sekund opět pomixovat, tím pádem vám to krásně vyčistí i tady tu vrtulku, obsah té nádoby. No a samozřejmě potom můžete ten zbytek i vypít, protože je to vlastně ten samý koktejl, ale pouze v nízké koncentraci. Pak vám stačí jenom čistou vodou oplachnout tuhle nádobku a máte připravené nádobičko na další. Tady koukám, kde další pejsek. Psík Fielda ho sleduje. Fieldík zde má spoustu kamarádů. Takže za pár sekund vyplachnutá nádoba. Ušetříte spoustu času, které můžete věnovat potom zábavě. Takže vynikající pro zdraví snídaní udělaná za pár minut.